Ahoj, tady Filip začíná. Zbytej se Filipa. V dnešním díle vám řeknu něco, jak se naučit snáze to, co se chcete nového naučit. Sedm typů, jak se snáze naučit, jak se snáze. Sedm typů snažšího učení, jak to bylo? Pro snažší učení. Jo. Vidíte, a ani jsem se nenaučil prostě tady tohle, měl bych využít těch sedm typů. Takže sedm typů, jak se snažší, snažší, nějak se snáze naučit. jo, dobrý. Jo, dobrý. Ahoj, tady Filip začíná zeptat se Filipa a dneska vám řeknu sedm typů pro snažší učení. Sledujte dál, zeptat se Filipa. Jste na <laughs> učení mučení to znáte, protože do vás spou něco, co je v osnovách a co z vás třeba nemusí vždycky zajímat, ale mám pár triků, jak tohle obejít a jak si udělat to učení trošku jako příznivější, protože když to jde, si udělat příznivější učení, nějaký to studium, když se potřebujete nějak vzdělat, abyste si pak mohli založit nějakou firmu, abyste se nemuseli nechat zaměstnat někde v Kauflandu. Tak samozřejmě nic proti Kauflandu a i klidně někde jinde. Takže potom je pro vás zajímavé zjistit, jakým způsobem si tu práci usnadnit, abyste si mohli do té hlavy naspat trochu víc informací, než jako je běžné. Takže první moje rada, co barva, to předmět. Vyberte si nějakou barvíčku a, udělat, a kupte si desky, které budou v té barvě taky, a bude to třeba matematika, jako zelená, jo? že to roste. Jo? Že to tam moc neporoste už dneska, když máme všichni kalkulačky na, na notebookách a všude možně, že jo, tam učitelka řekne, vždycky já si pamatuju z našich školních let, jak nám učitelka říkala, a vy si nebudete moct uh, spočítat výplatu, Jo, když nebudete umět počítat, říkám, jo, dobrý, paní učitelka Skivová, jako zdravím. A jediné, co jsem teda využil, byla trojčanka. Jo, to je fakt dobrá věc, to využívám neustále, pořád, jako jo, ale nějaký prostě jako funkce a tak, sorry, nikdy nebudete používat, pokud, ovšem pokud nebudete dělat nějakou prediktivní analýzu jako v Excelu, v Excelu jenže tam je zase Excel a tam se zase taky dá automaticky vypočítávat. Takže tak, jo, prostě nějaké Albert Einstein by vám tuhle radu asi úplně nedal, ale já vám tu i dávám, prostě uděte si na každý předmět barvičku a potom se vám to i tak nějak memotechnicky, nebo memotech, Memotechnika bude potom, ale aspoň se nám to zapamatuje, že ta barvička, že jste si to obtahovali zelenou, tak se vám to nějakým způsobem vybaví. Když budete v každém předmětu používat těch barev několik, tak prostě se vám to bude mísit v té hlavě. Jo? Takhle aspoň se vám to, je to taková zapamatová, mozek funguje zajímavým způsobem. Takže to vyzkoušejte. To Druhá moje rada je, poslouchejte hudbu. Jo, někdo má rád třeba vážnou hudbu, OK. Někdo má rád třeba rep, ale pozor, u toho repu je to právě takový chyták. Jo? Znáte tu písničku od Missy Elliot? Music makes you lose control. Jo, takže když budete poslouchat hudbu, tak ztratíte kontrolu nad tím, co děláte. A proč? Protože když posloucháte hudbu, kde jsou slova, kde jsou texty, tak váš mozek se nějakým způsobem zabývá tím, co tam hraje, o čem ten člověk mluví. Třeba na pozadí tam běží ty programy, které se snaží ještě rozpoznávat, co tam hraje. Jak třeba nejhorší jako česká písnička vám tam vlastně do hlavy hůčí někdo, kdo vám chce sdělit nějaký obsah, který nemáte v těch studijních materiálech. Tam je úplně cíno. Tam mám jako e, nějaký vanastovky, vám tam neříkají, jako, jak máte správně jako udělat chemický vzorec jako NACL a tak. Jo, když si to učíte zrovna. Takže poslouchejte hudbu, kde není žádný hlasový projev ideální hudba je rytmická hudba, protože mozek má naučenou takovou jednu věc, že když se dlouho opakuje nějaká rytmická věc, tak on to najednou přestane, on to hodí úplně na vedlejší kolej a přestane se tím zabývat. A vy to jenom slyšíte, vám to třeba bubnuje takhle jako do rytmu, se začnete za takhle hýbat a nějakým způsobem máte dobro, dobrou náladu, když ta hudba je dobrá, tak vás to motivuje. Já třeba klasicky, když dělám třeba analýzy nebo dělám reporty pro své klienty, tak si pustím nějakou takovou hudbu, nebo někdy je úplně ticho, jako tady třeba studio, perfektně vybavený, perfektní krystalicky čistý zvuk, akustický strop, aura lexi všude, nádherný prostředí pro poslech, ale někdy tady prostě celý dny tady nezahraje nic. Jo, je to prostě zase o nějakým takovým výběru a taky, když se do něčeho zaberu, tak třeba ani nenapadne se to pustit. Jo? Jaká škoda? Ale když už si tady pouštím hudbu, tak určitě to není rap teda, no. takže prostě tam by tam hulákal nějaký jo, rytmus, tam prostě to, jo, flekatý grep a prostě já jsem to nemohl prostě jako rozpoznávat, furt mě tam říkal, že jsem gáčo, jo. Takže by mě to prostě odvádělo pozornost. Využijte svalovou paměť. A co je ta svalová paměť je vlastně, když si to předříkáváte třeba na hlas. Že jakoby musíte tady těma pantama, jo, a teď prostě vám nějakým způsobem se to jinak uchovává v paměti, než když si to jenom v tichosti čtete. Četba je takový jakoby malý stupínek k tomu si něco zapamatovat. Když si to čtete na hlas, já jsem třeba teďka o víkendu dělal čtení z knihy Simplify. No nemám mu tady po ruce, ale dělal jsem to na balkóně a říkám, jo, Dobrý, budu natáčet livestream a budu tady číst knihu a když budete mít dotaz, můžete se mi zeptat. Já jsem z té knihy potom předčítal nějaký odstavce, který mě přišli hnedka zajímavý. Úplně jinak se normálně ta kniha vám vejde do, do toho podvědomí nebo do, toho, do, té znalosti. Když si to i máte možnost předčítat, třeba i před někým, super, super věc normálně. Samozřejmě ano, přečetl jsem tak jako tři stránky za celou hodinu, ale já jsem, fakt jsem z té knihy vymačkal všechno to know-how, úplně jako, jak když vezmete citron a nebudete ho mačkat jenom v ruce, a vezmete na to udělátku a vymačkáte ho, jo? tak představte si, že já jsem ho třeba rozsekal úplně v nějakým shakeru, jo? že jsem vymačkal každou tu informaci. Jdeme dál. Takže svalová paměť, jo, předříkávání nebo vypisování poznámek. Máte nějaký ten plánek, jak ne, plánek, a no, může to být i plánek, ale máte to učivo nějakým způsobem třeba v knížce, a tak si vypište bokem poznámky, jakým způsobem si můžete třeba ty poznámky jakoby třeba jinak překreslit nebo si udělat třeba jenom v bodech, tak takhle jste tak svalová paměť, takhle si to můžete zapamatovat ještě taky líp. Jo? Používejte memotechnické pomůcky a teďka mě zajímalo, jaký je poloměr země, Karle. Jsi to víš. Hm? Šetří? Šetří se osle. <laughs> šetří se osle. <laughs> Správně. No, je to teda šetří se osle. Jestli to teda znáte, já jsem si to teda přečetl, přiznám se, že tady tohle jsem si teda nezapamatoval, ale určitě to někdo z vás třeba bude znát. Poloměr země je šetří se osle. Co to znamená? 6, 3, 7, 8. Šetří se osle. Je to 6378 km. Hm, dobrá. Je to živoucí důkaz, že tyto memotechnické pomůcky fungují a samozřejmě určitě jich je spousta. Já třeba, když jsem se chtěl něco naučit, to je hlavně nejhorší prostě děje píc pro mě, jo. To je prostě krize. Takže já jsem si to narepoval, jo. Já jsem si narepoval v, v angličtině jsme potřebovali o Evropské unii a já jsem to měl normálně narepovaný celý, ta, celý tu část a já jsem to pak jel prostě <laughs> před učitelkou na excellent. No dobře, tak byla byl to nějaký kousek, pak když se mě zeptala na kontrolní otázku, tak jsem pohořel. Ale na tomhle jsem to vždycky utáhl, jo? na nějaké tek, na nějakým kousku, čtvrka vždycky byla dobrá. To me. Zkuste se nahrát. Dneska už tohle máme všichni v kapse, takže když se můžete nahrávat, samozřejmě když vám někdo zavolá nějaký prodejce, tak ho můžete nahrát, jo? <laughs> ale můžete sami sebe nahrát. Můžete sami sebe nahrát a můžete to mít uchovaný třeba v momentě, kdy jdete nakupovat nebo kdy chcete odpočinout té obrazovky, jo? pořád se na to díváte, tam hrajete hry, učíte se přes obrazovku, koho baví číst PDF, když to musí číst na té obrazovce hrozné svítící. Jo? Takže si kupujete Kindle, jo? to je lepší, to vypadá jako papír. Jo, dobře, tak dělejte všechno pro to, abyste uvolnili ten stres těch očí, protože ty oči používat celodenně, a pořád do toho hledíme prostě někdo jako z 15 cm, to je už lepší, a někdo třeba z 10 cm. No. <laughs> Takže dobrá varianta je, když třeba jdete, nebo jedete v MHD, tak si to pustíte do sluchátek a zkuste si to nahrát tak, že třeba dáte si otázku a necháte tam 10 sekund ticha a vy potom, když to slyšíte, tak tu otázku a pak si na to v duchu jakoby odpovídáte, když to posloucháte. Pak tam bude další otázka, a zase si představujete, jak byste to odpověděli. Dejte si pauzu na protáhnutí, jo? Já prostě... Já mám ty záda nějakým způsobem, nevím, jak je to možné. mě přestali bolet záda, když jsem si koupil tam tu židli novou. Když jsem tady měl tu starou židli, tak největší bolest zad a prostě hlavně tady ta ruka, že jo? Protože... Tady touhle rukou, jako klikáte myšku, tak tady nějaký pohyb minimální je. Samozřejmě karpání tunelí, to je pro mě asi nejhorší ohrožená skupina, jo? protože dělám furt ty po podobný. A potom jsem přišel na jednu zajímavou věc. Já když držím takhle ruku, všimněte si, kdo se teďka dívá na tohle video, tak si teďka rovnou se podívejte na ruce, kde je máte. No, i když vlastně, když se děláte na video, tak je nebudete mít na klávesnici. Ale někdy se mrkněte, zastavte se, vzpomeňte si na tenhle díl, a mrkněte se, jak máte ruce. Já mám třeba tuhle ruku přeloženou takhle, kde to vidět, Karo? Takhle je roh stolu. A já mám tuhle ruku takhle přeloženou a takhle klikám jako myškou. Mně se normálně tady zastavuje krevní oběh, a potom se mi třeba brňou tady tyhle tři prsty. Já jsem si představoval jsem, jak mě brňou tři prsty. mrtvička nebo něco, už bude, už to jde. Je to třeba tím, že prostě nevědomky a ji to prostě ani nevnímáte, jo? během té práce, prostě, ale celý den takhle mít tu ruku třeba po dobu jako deseti let, tak to už se pak něco začne dít, že jo. Udělejte si ze studia zábavu a můžete třeba zahrát nějakou hru, nebo se můžete domluvit s kolegama, nebo vlastně, vlastně s vašima přátelama, ve škole, že se budete zkoušet nějakou vtipnou variantou, třeba tam udělat nějakou tabuli, výsledku, někdo bude na prvním místě a budou to třeba nějaký takový otázky, které si můžete takhle různě mezi sebou dávat. Vlastně se můžete zkoušet, můžete si za to dávat nějaký bludišťáky nebo nějakou odměnu si za to dát. Jo? Nebo vyzkoušete třeba nějaké aplikace, které jsou jako zábavnou formou. Jo? Třeba Duolingo, do se chce naučit anglicky, tak to je super aplikace, když vám ukážu. Jo, takže ho nemůžu najít. Takže vždycky, když chci něco ukázat, to nemůžu najít. Nevadí, ale můžete se mrknout na net, můžete si to nainstalovat rovnou do telefonu A je to taková aplikace, která vás zábavnou formou jakoby zkouší ze slovíček anglických. Nebo tam si můžete vybrat vlastně jakýkoliv jazyk. Takže můžete vyzkoušet i aplikace různý. Dneska už je prostě hodně aplikací na výuku, takže i určitě matematický a všechno tady tohle můžete použít. Takže ta zábava se dá dneska z toho studia krásně udělat. Není to už taká nuda jak dřív, že? To prostě byla jako učebnice, která byla prostě stejný obal a prostě my co jsme se narodili prostě v 80. letech, jakože tak tak 82. ročník jsem já, tak víme, že tenkrát prostě tohle neexistovalo. Já jsem ještě žil v době, kdy nebyl ani internet. Určitě někteří, kdo sledují tohle video, tak uh, si něco takového nedovedou představit, že jo. My jsme si neměli kam napsat sms když někde se scházíme. Víte, jak jsme se scházeli? Tenkrát jsme se scházeli tak, že normálně bylo uh, na tom sídlišti, byly ty klepače, a my jsme tam každý den měli sraz kolem jedné hodiny. Takže tam se postupně scházeli lidi. Jo, tam se třeba někdo tam kopal jako o balonem a tak. A prostě postupně se tam scházeli lidi. No, to se takový místo bylo. Jo. Dneska? No way. Facebook všechno řeší, domluvá, málo když se nám chce ven. Spíš tak sedíme, ale mnohem víc spolu komunikujeme. Právě díky tady těmhle sociálním skupinám. Takže to je ono. Sedm typů máme za sebou. No a doufám, že vám to pomůže jako. Díky za sledování až sem. A jestli máte nějaký vlastní typy, jak se učíte, nebo jakým způsobem vlastně se učíte novou věc, no zkuste mi napsat do komentářů. A nemusí to být jenom pro studenty, zkuste mi třeba lidi, kteří podnikají, ať se taky vyjádří, jak se jako chcete naučit něco nového. Musíte proto mít nějaký ten impuls, protože tam už není ten učitel, který vám řekne. Zítra z toho budete zkoušen, pane Nováku. <laughs> tak prostě máte už nějakou tu vnitřní motivaci. Mě by zajímalo, co vás žene k tomu se učit nové věci. Já věřím tomu, že úspěšní lidé určitě mají nějakou tu vnitřní motivaci, která je automaticky vede k tomu naučit se něco nového, protože chtějí, ne protože to mají v osnovách. Takže budu se těšit další pátek. Mějte se. Ahoj.